Zdravím vás, tady je opět Dominik Vařík, vítejte u tohoto videa, dneska je 1.11.2021 a pojďme se podívat na to, co se děje na trzích, na akciových indexech a na sektorech a některých uh, akcích, které tady rýsují zajímavé setupy plus je tady a dneska přišla v celku i zajímavá neobvyklá obční aktivita. Takže tady, když se podíváme teď vlastně na Spider, tak uh, S&P 500 je na opět novým absolutním vrcholu. Uh, vidíte, že tady z tohoto swingu jsme téměř na tom prvním cíli 127.20 a když se podíváme na kvěčka na NASDAQ, tak i NASDAQ vlastně dneska prorazil opět na nový absolutní vrchol a z tohoto swingu 127.20 Fibonacciho extenze je někde okolo 391.74 takže uvidíme, jestli to tam dojde nebo ne, trhy jsou každopádně hodně, hodně silný, a ten uptrend pokračuje dál, i když to vypadá a člověk kolikrát se cítí u těchto uptrendů, že to sakra už nemůže jít dál, jak je možný, že to jde, daleko, tak, že to jde tak daleko, tak vlastně to nejlepší, co asi je, je možný dělat u tohohle toho trhu je věřit tomu grafu, věřit a obchodovat vlastně to, co člověk vidí před sebou a pokud je tam setup a je do longu, tak prostě neřešit, že je to hodně nahoře, protože ten trh pokračuje dál a dál, vejš a vejš a prakticky neexistuje žádný nahoře a dole. Takže myslím si, že můžeme v brzké době vidět uh, nějakou korekci, nějakou vracečku, ale těžko jít uh, proti tomuhle proudu. Myslím si, že daleko snaží je jít prakticky s tímhle tím proudem. Takže já jsem za mě odřízl uh, většinu obchodů, který jsem měl vlastně do shortu a nechal jsem tam a dneska jsem přidal ještě uh, novou pozici v tradingovým roomu, vlastně na akcích do longu, který fungují velmi dobře. Takže když se podíváme ještě na IWM, na Russell, tak tady to sledujte, protože malé společnosti, které právě jsou tady v tomto indexu, Russell 2000, ETF, -ko, IWM, tak můžete vidět, že tady to ETF -ko vlastně jede dlouhou dobu do strany. Opravdu... Dalo by se říct, že celý rok, celý tento rok tady máme 221, takže tady ten začátek šel chvíli nahoru a pak se to okamžitě vrhlo do toho bočního trendu, kde prakticky úplně bez pohybu to osciluje mezi 234 a 210 a takhle to jede sem a tam takovýhle pimpong. Ale dneska plus 2% 64, malé společnosti se začínají probouzet a jsme tady těsně. Od breakoutu na nový absolutní vrchol. Takže prakticky my máme kvěčka uh, na novém vrcholu, Spider SP 500 na novém vrcholu, myslím, že i Dow Jones, DIA, když bychom se podívali na ETF, -ko, taky nový vrchol. Jo, dneska se to tam sáhlo a jediný, kdo schází, je IWM. Takže je možný, že malé společnosti a Russell uh, bude dohánět vlastně ty velké indexy. Tady můžete vidět jenom pro zajímavost squeeze, což je indikátor, který rád používám, tak vidíte, že prakticky celý rok se drží a buduje tenhle ten veliký týdenní squeeze. Takže zatím jsem zvědavý, jak to tenhle ten trouhelník prorazí. Každopádně tady může být potenciální obchod na breakout této úrovně se stopem Někde pod touto zónou, případně tady dole, pokud byste tomu chtěli dát větší prostor a spekulovat na to, že to prorazí. Na druhou stranu uh, nemusí to prorazit. Jo? Jako vždycky v tradingu se může stát cokoliv a vidíte, že několikrát vlastně už se to tady snažilo o proražení, ale teď to vypadá v celku hodně silně, takže uh, tohle to hlídám a to sleduju i neobvyklou aktivitu právě na IWM, jestli by tady něco přicházelo. Jinak dál vlastně nejsilnější sektor je zase energetický, energy and coal, oil and gas, ropa, plyn. Pořád je tenhle ten hodně cyklický sektor vlastně v popředí, když se podíváme na XLE, tak právě energetický sektor a ropa prakticky táhne spider, proto i S&P 500 je před nezdekem, protože v NASDAQu není prakticky energetický sektor. Ten energetický sektor je v S&P 500. Čili tady, když se podíváme na XLE, což je ETF pro právě energetický sektor, tak se tady začíná budovat denní squeeze. Je to roznatažený pullback 20-dennímu klouzáku a vypadá to, že se tomu chce pokračovat dál. Sice na tom týdenním grafu to vypadá opravdu hodně natažený a myslím si, že by tady mohl být potenciál na nějaký pullback zpátky. Ve většině případů rád kupuju právě ty pullbacky k 50 dennímu, alespoň klouzáku, to znamená k desítce na výkly. Tady to je agresivnější vstup, ale je to sektor aktuálně nejsilnější na tom trhu, takže je možný, že ta, že ta noha zkrátka tady může přijít dál, když se podíváme na nějakou slušnou rezistenci, tak uh, docela silná zóna je někde tady okolo 60,25 kde vidíte, že předtím tady na tom uh, týdenním grafu byl na ten support, pak to tady nějakou dobu oscilovalo a teď ta cena uh, se míří takže 60,25 není už zas tak daleko jo, když se podíváte, je to někde zhruba tady takže jestli přijde ještě jedna noha předtím, než přijde nějaký větší pullback uh, je to samozřejmě uh, klidně, klidně možný takže když se podíváme ještě na uh, tady Magaf, na tu silnou pětici, za chvíli to budeme muset přejmenovat, protože Facebook Facebook mění svoje jméno a myslím si, že od 1. prosince se bude jmenovat Meta a změní se i symbol, takže Facebook nebude už FB, ale myslím, že to bude Mvrs jako M Metaverse nebo takhle nějak a údajně od 1.12. by se to mělo změnit. Takže Facebook bude hodně investovat do metaverze, do vývoje metaverze, nabírá tisíce lidí prakticky, programátorů a investuje miliardy dolarů uh, do této budoucnosti. Je otázka samozřejmě, jestli to bude budoucnost nebo ne, ale i tak vedle toho pořád ten biznis toho Facebooku uh, na sociálních sítích si myslím, že je velmi dobrý a uh, vidíte, že dneska posíl o 2% a 11% a tady se dostal zpátky nad 200 denní klouzák. Jo, takže potenciálně to, co se tady může objevit, jsou hlava ramena. Jo? Když bychom vzali tady to rameno, tady tu hlavu, tak teď když se to prorazí, udělá to pullback zpátky a podrží to tuhletu úroveň, tak dostaneme vlastně obrácen hlava ramena a uvidíme, jestli se to uh, bude mít šanci vrátit zpátky, otestovat tenhle ten předchozí vrchol. Každopádně Facebook z téhleté pětice nejvíce zaostává, potom je to vlastně hned Amazon, který prakticky jede dlouhou dobu doprava a Apple ten je zpátky nad dvacítkou, tady má zajímavou price action, protože to vlastně ta cena otevřela tady, uzavřela tady a potom následně otevřela gapem dolů, uzavřela zpátky tady, teď je tady uprostřed, takže za mě tohle to není vůbec žádný čistý setup. Google dneska minus 3%, vrací se zpátky tady k těm klouzákům, Microsoft jako raketa tady odstřel od 100 denního klouzáku dneska minus Půl procenta, myslím si, že tady je to taky zralý na nějaký půlbek. Vedle toho samozřejmě Tesla, která se nezastavitelně řítí, nebo spíš valí, zkrátka to the moon, prorazila tady ten předchozí vrchol 897 a od té doby aktuálně na 12859 dneska plus 9,5%. Aktuálně lást cena je 1220. Masakr, masakr, masakr. Obrovský, obrovský masakr. Uh, jsem zvědavý, jak tohleto skončí. Myslím si, že je rozumný to obchodovat intradenně. Uh, swingově tady do těch úrovních do toho samozřejmě nejdu, protože tady nemám žádný setup, ale vidíte, že je velmi těžký i tohleto shortovat jo? a říct si jenom, je to vysoko, já půjdu dolů. Jo, člověk by si to řekl už někde okolo tisícovky a ono to vystřelí na 1220. Jo, takže tohle je těžký, to momentum je tady do longu a myslím si, že jakmile tohle je prakticky tohle to je kolmice. to, je, prostě úhel že jo, 90 stupňů nahoru a jakmile ta cena se dostane hodně daleko od 20 denního klouzáku, pod takovýmhle úhlem, jestli by to mělo ještě pokračovat, tak si myslím, že automaticky prostě bude přicházet prudkej pád dolů. Ale opravdu těžko říct, kdy. Takže z mého pohledu je lepší se soustředit na setupy, které se nějak smysluplně rýsujou, vypadají dobře. Já tady stále držím pozici na SEA, což je akcie, která bude mít earnings, myslím, že někdy v polovině listopadu dneska udělala 15,25%, 15, stále držím tady akcie vlastně někde od této úrovně při tomhle breaku, ono tady pak se to vrátilo, teď znovu to pěkně střílí nahoru, takže jestli to teď vezme tuhle rezistenci, tak ten první cíl je otestování toho předchozího vrcholu a případně druhý tady 127,20, někde okolo 42,70. 4 se a uh, ne, to Interactive brokers. Nevím. někdy ta platforma zajímavě, uh, zajímavě takhle zajímavě funguje. Pak uh, mám tady pozici ještě na ETH. ETH, který uh, Ethereum tady to Grail Scale uh, prakticky teď útočí na tenhle ten breakout na tom, na tom týdenním grafu, takže sleduju tady, jestli, uh, jestli to breakne nad 43, 42, 43, 13, 42, 82 zhruba. Uh, pak by to mohlo uh, slušně akcelerovat, ale v tuhle tu chvíli je to taky uh, samozřejmě dost natažený, a už se mi to tady načetlo. Jo, takže pořád držím vlastně tady akcie SA 590 kusů akcí, aktuálně je tam zisk nějaký 3065 dolarů, takže velmi pěkný obchod, který tak pozvolna postupně hezky začíná pracovat. Jinak United States Oil z té energie taky je hodně natažený, zatím se odráží od dvacítky, ale potenciálně zde můžeme sledovat, jestli by to dalo větší pullback na tom týdenním grafu, tady je vidět, Uh, že to dělá tyhle ty nohy, vlastně když to vyjede, pak se to vrátí, z to udělá nohu, pak se to vrátí a teď jsme zase jednoznačně tady hodně natažený, plus je tady rezistence okolo 60, jestli potenciálně uh, se to taky vrátí zpět, takže trhy začínají být postupně dost natažený, je tady ještě dost akcí, které budou reportovat earnings a může tam přijít rally, uh, takzvaná rally do earnings, takže na to se soustředím a Uh, jinak, zajímavost uh, se světa ještě kryptoměn, pokud jste o tom slyšeli, tak uh, a viděli jste seriál Squid Game na Netflixu. Tak vlastně uh, na tento seriál vytvořili nějaký token, zkrátka kryptoměnu. A vypadalo to takhle: ten graf. Prakticky. Uh, ty tokeny, co zemče, tak vyprodali během hodiny. Ta cena vyletěla z nuly na, vidíte, zhruba někam 6, 5, což byl ekvivalent nějakých uh, údajně 2856 dolarů. A potom vlastně, co lidem ty tokeny nějak nešly prodávat a uh, prakticky to byl skem, byl to, byl to prostě podvod, kde uh, ty vývojaři uh, tohoto krypta uh, nebo tokenu, nebo jak se to nazývá, uh, zkrátka utekli pryč a zabalili to. Nikdo je nevystopoval a ta cena padla zpátky během de facto pár minut na nulu. A jsou, jsou nezvěstný. Jo, čili tohle se dě, děje v kryptu. Uh, je dobrý se dávat pozor na tyhle ty pofiderní projekty, zajímavý bylo, že vlastně tohleto, ten příběh o tom Squid Game a, a tomu toho tokenu vlastně publikovali i Forbes, CNBC, Yahoo Finance, všechny tyhle ty uh, portály, který nedokázali vůbec se podívat na to, že by tam mohlo být něco uh, pofiderního a něco, co zkrátka tímhle tím způsobem dopadne. A údajně, údajně vlastně tady čtu, že ti, kdo stojí za tím podvodem, byli schopni odejít přibližně z 2,5 miliony dolarů v nevysladovaném BNB Binance Coinu. Jo, naštěstí se jim nepodařilo získat více, nicméně mnoho neznámých investorů, kteří nakupovali za směšné ceny, pravděpodobně ztratili mnohem více než jen na hodnotě. Takže, velká, velká pohroma tady. Na kryptu. Ještě pojďme kouknout tady na neobvyklé obční objednávky. Obrovské objednávky pořád chodí na Teslu. Dneska 1.11. tesla tady za 1,2 milionů kol obce. Pořád někdo na těchto výšinách tady podívejte, jak spekuluje 3 miliony, 2 miliony. Hodně i na Facebooku přichází aktivita na 18. 2. 2022. 18.2.2022. Nvidia je taky. Uh, a tady něco na put obcích, IWM taky, docela slušně na put obcích, ale můžou to být samozřejmě hedge, ale Hilton je zajímavý, protože Hilton tady uh, dal dneska 1.11., a když bych tady zrušil ten objemový uh, filtr, tak tady přišla ještě jedna za 522 tisíc na 14.4.2022. Uh, call obce Strike 150, když se podíváme na Hilton, na Hilton, tak uh, vlastně od toho covidu to je na novém vrcholu 144. Uh, je to na denním grafu docela dost natažený, ale jednoznačně to začíná je v tomhle trendovém kanálu. Je tady denní skvíz, velká neobvyklá obční aktivita na delší čas a zatím je to vlastně pullback u 20 denního klouzáku nějaký silnější support je samozřejmě někde tady na této úrovni, okolo 134,76, kde je i 50 denní klouzák, takže pokud sem by se to vrátilo, tak by se dal sledovat taky nějaký pullback, ale jinak velký momentum, silná price action u 20 denního klouzáku a poměrně dost neobvyklé obční aktivity. Takže ode mě je to všechno dneska v tomto videu, doufám, že vám to pomohlo. Vidíme se zase u dalšího a případně v tradingovém live roomu, na který najdete odkaz dole, kde živě vysílám a budu tam procházet samozřejmě všechny pozice, které mám otevřený na účtu, plus uh, akcie z watchlistu, který jsme zase dneska aktualizovali a nově jsme tam přidali vlastně i uh, sledování sektorů, kam peníze směřují který ty sektory nejvíce táhnou ty trhy a na těch právě můžeme sledovat ty akcie. Tak jo, vidíme se dál.